Takže se musíme dostat přes tady to... Čus, jsem Šivrejka, dneska jsem Šivrejko z dalšího Minecraftu a dneska lidi, tady máme celkem docela dost zajímavou mapu, ve který se tak nějak objevíme prostě opět tady v nějakým tom nebezpečném světě, někdy prostě ve starodávných dobách a budeme mít svýho vlastního draka, což bude fakt jako luxusní. Zvlášť, když ten drak za náma furt neustále bude chodit a budeme si ho moci upgradeovat a podobně, bude fakt suprový. Jo a taky bude mít své vlastní levely, takže si ho budeme moci i levelovat a porážet s ním bossy a podobně. Opravdu já se to strašně těším. Tato mapa je zároveň dělaná od týmu Nox Crew, což pokud mě už sledujete nějakou určitou dobu, tak moc dobře víte, že já strašně miluju mapy od Nox Crew, protože to jsou prostě jedny z těch nejlepších map, co můžou být dělaný. A jako vždycky na začátek dělám tohleto. Vždycky to prostě dělám, protože vždycky to prostě chci slyšet. Dneska lidi se do toho vrhneme, já jsem to strašně zvědavý, jak to fakt jako dopadne. A vlastně teda budeme mít svojí vlastního draka a budeme moci teda lítat někde ve vzduchu a podobně, levelovat si toho draka, já se to strašně těším. Lidi, jdem se do toho pořádně vrhnout, bude určitě na pár určitých dílů, takže určitě se můžete těšit na víc dílů z toho. A samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, určitě hoďte like, když to bude přesně přes 800 likeů, tak to bude skvělý. Lidi, jdem se do toho vrhnout. Co si tady můžeme dát? Keep inventory toggle. To si asi dáme, protože já bych jako nejradši měl stále furt inventář jako po smrti a ono to bylo na začátku i samo o sobě zaplý, takže to tak nechám. Teď já to koukám ještě na to počasí, tak já si asi má teda nechám, aby teda vždycky bylo teda jako hezky. Přece jenom ten déšť je takový otravnej, ten jako na to kašlu. Dobře, push me to tezi music, skoro to teda neslyším, ale dobře. Ještě jednou. To už je lepší, teď už to víc slyší, já jsem to dal víc na hlas. Takže asi se do toho lidi vrhnout, dáme start game a jdem na to. Takže co to tady teda máme? Myslím si, že tady máme nějakou tutorialovou zónu. Co to tady máme? Player Guide Boots. Dobře, mám tady nějakou knížku, Sky Islands, to mě asi moc nezajímá. Jo, teď jsem si to tak nějak plus minus teda pročet. A v podstatě bylo tam teda napsaný, že máme teda zajít na nějakou horu určitou. A na té hoře bychom si měli ukradnout vajíčko a nechat to vajíčko vyklubat. Tím, že nad ním budeme dělat tyhle divné věci. No to bude fakt zvláštní. Takže se na to celkem fakt zvědavej. Tady máme dokonce i nějaký v fuzovkách příběh, tam máme dokonce kozu. To spíš vypadá jako ovce, nějaká přetexturovaná, nic víc. Dobře, takže Hero will rise dragon by their side. Jasně, takže hrdina bude tady se svým drakem. Dokonce, že prej severu nějaký krystaly. To tam bylo taky vlastně v té knížce, že každý ostrov, vlastně tady máme jakoby takový ostrovy dračí. A na každém dračím ostrově najdeme jeden krystal. A mám takový dojem, že ten krystal mi právě pomůže v tom, aby právě ten drak se právě trošičku vylepšil. No ale já jsem to fakt zvědavej. Fakt, že to jsou jakože ostrovy. To je hustý. Tam mám jsou nějaký lišky, ty kráso. Okej, no tak vypadá to fakt jako hustě, abych se přiznal. Ale naším teda prvním úkolem je získat právě nějakého toho draka. Furin Village. Kámo, ta liška! Ta liška, to je topovská. Já budu asi muset nejspíš tou vesnicí jako nějak projít. Kámo, tady dokonce možná budu moc i minovat, to ještě uvidíme. Já si možná budu muset teda najít někde nějaký teda to vajíčko. Já si myslím, že to vajíčko teda najdeme teda tam někde v nějakých těch horách. Takže se pomalu, ale jistě budeme muset dostat do těch dračích hor, což logicky mi dává logiku, že to bude někde tady, když tady máme obří tlamu s drakem. No ale kámo, řekni mi, jak se tam mám sakra dostat. To trošku jako nedávám jako tady ten skok, jako jestli mě znáte, tak já jako ve skákání prostě jako fakt jsem lama, jo. A to bych tam jako opravdu nedoskočil, takže my si myslím, že spíš něco budeme muset ještě udělat tady, jo. Ještě jako něco v této vesnici, ale vůbec reálně teda nevím co, protože vůbec nic jako nenapadá. Hele, čau, kámo. Šefr, jsou tady všude ty lišáci. Možná proto se to jmenuje Furin Village, jakože tady jsou všude furístci. Žešmarja. Já si tady ale koukám, můžu vzít nějaký armor. A blue mushroom? Co sakra je? Nějaký brown mushroom, clay a pot. Přijímám nějaký různý craftingy. Recept na modrou houbu? Kámo, nevím, k čemu mi to prostě bude, ale díky za recepty, jako. A tady kluci nějaká ender chestka, pěkně, ale nic tady teda momentálně teda jinýho není, takže možná ještě nahoře něco. Vypadá to, že tady teda vůbec nic už jinýho není. V tom případě já teda půjdu asi kouknout do nějakého jiného baráku, jestli tam třeba, hele, třeba jídlo, jo. To jako to se prostě hodí, kámo, prostě to se hodí. Tady tady jako vyrabuju hned všechno, jako. Kád je celkem zvláštní, že tady mám dokonce jako teda survival mod, trošičku jsem nečekal, že ve hře, která bude jako taková adventure, tak budu mít survival mod, ale chápu, pokud je to teda dělaný proto, abych zničil třeba tamhle ty krystaly, to je podle mě ten krystal teda, tak jestli to je dělaný na to, abych teda zničil krystaly, tak to chápu, no, to jako potom budu
musím nějak, že ho vymajnovat. To dává logiku. Tady v čestce dokonce máme nějaký jídlo, takže to jídlo si samozřejmě beru. Zase blue mushroom a clay, no tak mě to kašlu. Toho jídla tady mám strašně moc, jako jestli to jídlo mi jako dávají kvůli tomu, že budu potom muset jako dávat i tomu drakovi najíst, třeba já nevím. Tak jako to ještě bude hodně zajímavý. Ty krásu dobrá kadibouda, no já jsem si říkal, že kam to vede. A no, já prostě jsem k tomu přišla tady prostě děura do ničeho, takže to je jasná kadibouda, no. Pěkně, no. Jsem tam ale spadnul. Ale teda stále vám říkám, že opravdu nevím, kam mám teda momentální chvíli jako jít, jako já bych nejradši prostě skočil tamhle do tý jako tlamy, jo. Ale já se tam prostě nedostanu. Já prostě spadnu dolů. Sice, jo, vidíte to, já se tam jako nedostanu. Můžete mi sakra říct, co jako, jak se tam mám sakra dostat? Možná si to fakt není dělaný tak tím stylem, že si fakt máte nakopat nějaký věci. A normálně si tam udělat nějakou tu, jako ten přechod prostě, jako já to tak jako vidím jednoduše. Prostě nevím, co jiného bych prostě pro to udělal, abych se tam teda dostal. No tak prostě vezmeme dirt a prostě si tam udělám cestu. Udělám si vlastní most, no prostě no. Hrajem tady Bed Warsy místo toho. Ne, dobře, ale mám to, tak dostali jsme se teda tady krásně do té tlamy. A já si chci hlavně dneska ochočit toho draka. Jestli si nevochočím draka, hele. Ó, tady už něco máme. To je to vajíčko, počkej. Mám k němu teda přijít k tomu dráčkovi a dát mu potom jako nějaký jídlo koukám. Jasně, když porazím někoho, tak z něho získám maso. A to můžu dát tomu dráčkovi a tím mu jako vylepšíme HPčka. A když mu dám krystal, tak bude vylepšený. No to je přesně to, co jsem si myslel, no. Nicméně teda... Oh, kamo, já na něm sedím. Oh, hele. Náš drak, už se líhne? Nebo počkej, proč já jsem se dostal do draka? Jo, počkej, já musím dát furt neustále pravý tlačítko, takže to je jako kdyby jsme v podstatě si hele, hele. Oh, kámo, to je náš drak, kámo. Ten je cute, kámo, náš dráček. Jaká takový fialový, že lepší by byl červený, co si budeme, třeba si můžeme potom pořídit ještě nějakého jiného draka. To by bylo mega hustý, ale mám dragon food, jo, ale tak na kámo. Hele, už jsme si teda ochočili draka, můžu to teda nějak dát. Unlock new power states by getting crystals. Jasně, takže pokud budeme mít teda prostě nějaký jako další krystaly, nemám dokonce i dragon vantku. Jak to mám udělat? Jo, pořád, teďko sedí, on mě poslouchá na to, na slovo. Hele, takže teďko dráček sedí, teďko je v normálu, teďko sedí, teďko zase v normálu a zase sedí. A takhle když bude sedět, tak on musí teda sedět, abychom ho teda ochočili, mu dali jídlo, jo. Takhle, počkej, on je vlastně najezený, tak on nepotřebuje vlastně to jídlo. Logicky, kámo, ne, musíš přemýšlet u toho. Prostě je to jenom nahýlování, no, klasika. Tak dobře, tak hele, můžeme si teda na něj sednout a jedeme teda a můžu na něm jezdit. Oh, to je cool, kámo, dobře, takže tady máme dokonce dragon food, ten si berem. A potom tady mám teda nějaký ty dáje a dokonce tady mám i name tag, anebo Battle of Enchanting, no. Nevím, k čemu mi budou ty dáje, jo, takže ty tady teda mu tady teda jako dám sem a asi je fakt jako nepotřebuju úplně k ničemu. Asi půjdem teda dál, jakože jo, ale já nevím, teďko, aby může vyletět. On ještě letět nemůže, no tak to je na prd. Ale může skákat aspoň, tak jako aspoň něco, jako jo, že prostě nemusí, hej, co tak najednou takový partikly tady byly. Jako aspoň může prostě skákat, no, to je jako beru jako takový plus, co si budem. Jinak teda, tamhle už jsou nějaký animáci, takže to se mi celkem nelíbí. Jako slizouni tam jsou. A já nevím reálně, kde si mám sakra udělat meč, jo. Jako jestli si ten meč mám vycraftit, nebo si ho můžu někde jako vyměnit s někým, nebo jako mi jako spadne z hůry, nebo jako jak. To fakt nevím. Ale nicméně teda krystaly máme tamhle. A jeden krystal asi to bude ten, já nevím, tamhle ten asi bude první, předpokládám, nebo tamhle ten, jo. Ale ono těžko říct prostě, no. Já nevím, jestli jako když půjdu teďko tady tím směrem, ne, tudy jsem nechtěl. Když půjdu tady tím směrem, jestli ten drak půjde za mnou nebo ne. On se portuje, tak to je nice. To je hodně nice. Aha, jak já budu muset asi se portovat s ním, no. Skvělý, no. Takže já jsem se spavnul teda tady, no. To je jako fakt skvělý. Takže jo, já budu muset teda zase jít úplně totálně nahoru s tím drakem a zase tam dojít úplně totálně zase, no, no skvělý. Co si přál? Dobře, takže jsme teda zpátky, můžete si teda všimnout, že už máme teda krásnou noc a musím říct, že teda jsou fakt jako nádherní ty oblaka, jsou fakt pěkný. A já jen přemýšlím, že kudy půjdeme, buď půjdeme tudy na ten krystal, ten mi přijde asi jako nejblíž, anebo můžeme jít tady do té vesnice. Tak pojďme tady do té vesnice, já jen doufám, že mě jako hned tady jako nezabijou ty slimáci, vypadá to, že asi jako ne. A rovnou asi z toho slezeme s něho, z toho dráčka, on prostě půjde za náma. Jsme teda v nějakém haunted forestu, co je, jo, to jsou berísky, já jsem si říkal. A máme tady nějakou čestku, tak
schválně, máme tady wooden pickaxe, ten by se možná hodil. A nějaký jako takhle jídlo, to se taky samozřejmě hodí, stringy, red mushroom, to kašlu. Tady náš dráček teda půjde s náma, já budu tajně doufat v to, že vlastně ten drak bude náš i jako ochranář, protože pokud bude i náš ochranář, tak to bude velice cool, to bude velmi cool, jako si myslím. Já tady teďko namajnu teda nějaký koul, když už tady teda jsme u toho. Já se radši asi nějaký ty pickaxe a takhle radši craftit lidi nebudu, protože mi přijde jako kdyby to potom byla fakt jako ochcávka. A radši to dělat nebudu z toho důvodu, že už to vidím, že za chviličku bych tady nějaký prostě ty pickaxe dostal. Jo, tak radši to jako pokoušet nebudu a budu tajně doufat v to, že ten pickaxe potom prostě dostanem, jo. Vlastně já si myslím, že jsem to i ochcal tím, že jsem vlastně tam potom si udělal to schodiště právě k té dračí hlavě, jo, ale těžko říct. No dobrý, takže nějaký kou jsem teda získal a tady dokonce, co je tohleto, to je iron, ne? Možná v podstatě ten iron já si můžu, no ale ten se mi zničí, já na to kašlu. Pojďme se teda vrhnout rovnou, že půjdeme teda dál a budu doufat teda, že ten drak mě ochrání, protože jestli mě neochrání, tak jsme úplně totálně v řiti. Protože tady jsou takovýhle různý divný věci furt neustále. Hele, tady mám nějaký brouka, jo. Draku, útoč. Čušťanej, on fakt jde po něm, ty kráso. No tak to je super. Paráda. Tak easy, kámo. Easy úplně nejvíc. Ale můžeš mi říct, kde je ten krystal? Ten krystal byl jakým směrem? Tamhle. Jo, ale to potřebuji teda už si vzít draka. A musíme tam teda doletět, protože on teda zatím neumí lítat. On umí jenom bohužel teda stále jenom plachtit. Takže s tím bohužel teda jako nic neudělám, no. Bohužel jak jenom plachtíme zatím. Jsou redstoneový doly, jo. Pěkně. To bude nice. Ale tak se sedneme z draka. On nás když tak zatím a já půjdu teda na ten mine nahoru, jo, teda jako nějak se tam teda zkusím dostat. Cooked mutton, tady koukám, že dokonce máme teda nějaký jídlo, ale zatím to teda nějak asi jako nebudu brát, protože toho jídla mám teda opravdu teďko hodně. Hlavně tu teda nahoru a jdem zničit teda konečně ten krystal, abychom ho teda měli, jo. Sakra, kam jsem se to dostal? Kámo, co to je vůbec? Takže tady musíme něco zapnout, mně přijde. Jaj, dole vidím tohleto. No, to bude hodně zajímavý, takže klíč, jo. Půjde tam správně? Ne. Dobře, takže switch. Tohle bude ještě zajímavý. Tohle bude ještě zajímavý, lidi. Abych to tady teda nějak potom jako zapínal, no to bude vtipný. Já budu muset zapnout asi tady tyhle ty dva, aby se mi zaplo otevřelo tohleto. Dík, no, tak to bude skvělý. To bude fakt úžasný. Dobrý lidi, už jsem se dostal teda přes tady toto další. A teď to mám prý dát tady sem teda, takže to bude ještě jaký vtipný, protože když já mám takový dojem, že už to mám možnost to dát otevřít, ne? Hele, tada, je to otevřený, tak super, povedlo se mi to takhle. Prosím tě, pojď za mnou zase zpátky. Díky, jak by jak to vypadá, nedává to damage, to je docela vtipný. Jaj, hele, takže si musíme sednout, pojď dráčku, pojď, prosím tě, potřebuji, abych si sednout taky sem, počkej, pojď za mnou, hele, sednej si do toho, prosím tě, on se za mě dostane, no tak nevadí, no, v tom případě jdu jenom já, no, tak čau. On mě když tak dožene, já mu věřím, hele, on mě dožene, jo, on už běží za mnou, takže skvělý, ale vypadá to jako super zatím se mi to jako docela líbí, teda musím říct, ježiš, má další puzzle, no to ne. Ale co to je? A nakonec jsem tam zase znova umřel. Takže skvělý, zase jsem se musel portovat tady odsud. Takže já to vidím tato, že tady máme takovýhle krásný rozcestník, že si tady dám asi spawn point. Mám spawn point tady nastavený a myslím, že tady s drakem momentálně bychom teda měli na nějaký ten ostrov teda konečně, aby aspoň jeden ten krystal dneska dostali. A nepůjdu tím směrem, půjdeme teda tudy, protože tady tudy jsem teda nešel předtím. A mě by to sakramensky zajímalo, kam se tady tudy vlastně jako dostanem a co a jak prostě. Chápem se, prostě uvidíme, co a jak tady jako najde. Infested Mines. Dobře, máme tady teda nějaký doly, kde teda, jo, máme teda dost hnusný pavouky, takže prosím tě, dráčku, zabij ho. To není moc dobrý, ty se mi fakt jako nelíbí. Drak ho zabije, takže skvělý. Dělej, dostaň ho. Kámo, kolik si pavouků ještě z něho, no to není moc dobrý. Dobře, takže máme tady možnost. Dobře, takže tudy asi nejspíš ne. Drako, ty mě vůbec ale jako nechráníš, to se mi jako nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. A hlavně jako já bych tady třeba jako rád našel nějakou cestu, kudy se můžeme někam dostat. Zatím teda nechci nic říkat, já jsem nenašel vůbec žádnou cestu, kterou bych mohl někam jako vůbec jít. A dost mě to jako začíná štvát, že vlastně jako v té mapě vůbec jako nevím, kam mám jít. Já už to asi vidím, abych měl jít asi nejspíš tady tudy, jenom doufám, že tam teda, no tam kam nepřeskočím, no že skvěle jsem umřel. No ale prostě já nevím, ta mapa mě nemá ráda, mě přijde ty krása, dobrý, ale už jsem konečně tady, můžeš mi sakra říct, co tam nahoře je za škorpiona. Co to, kámo? Dělej, zautoč po něm, draku, kde seš? Super, no, když draka pod... Já se na to vykašlu. Ne, sorry, to už fakt není vtipný, jako reální lidi, nevím, prostě to už tohle už fakt jako úplně všechny meze prostě předchází. No nicméně, ale dostali jsme se tady přes tohleto konečně a
kámo, můžeš mi říct, kde je můj drak? Ten drak ty nenásledoval, to si ze mě děláš srandu, ne? Kde mám draka? Kde je ten drak? Kámo, co tam děláš? Můžete mi to vysvětlit? On zase stojí na místě, kámo. Ne! Ježíš Maria, už to tady zase na mě útočí. Draku, dostaň, dělej, já se musím rychle vyhýlovat. No dobrý, když já mám teda jako hunger úplně plný, ale stejně prostě, tyho draku musíš dostat. Dělej, nádej, máš jídlo, ať máš healy, dělej. Dostaň jebo, a kolik už mám těch hitů. Dělá tam vůbec něco? Ty jako s nima bojovat nebudeš, jo? Tak fajn, tak kašlem na ně a prostě jdeme odsud, jo? Jdem odsud, kámo. Prostě, hele, leď ti říkám, hele, leď. Kam se to dostal zase do zóny nějaký, kámo? Ne, hele, kašlu na to, stará dobrá voda prostě, tam je dostat. Ne nahoru, nějak to nevidím. Ten drak, když tak se za mnou portne, teda aspoň já v to doufám. Ten drak jenom má retardovaný, jak se. Já chci, aby už se konečně naučil lítat, jo. Kde to jsem? Co to je zase tohoto? Hello. Co to je tady? Dobrý, už jsem si říkal, že by to tyho zabije zase. To už bych se asi jako fakt zbláznil. No dobře, hele. Lidi, dám si tady spam point. Dobrý, mám nastavený spam point, protože už ráno jako nevím, co jiného bych tady teda jako dělal. Ježišmarja, už jsem se i střílej, no to je fakt skvělý. Já se chci rychle dostat na ten krystal, abych aspoň něco hezka udělal. Lidi, já mně přijde, že jsem dneska tady jenom tady skákal celou dobu. Prostě nic jsem tady vlastně dneska neudělal, by opět jenom jsme si získali toho draka, to bylo všechno. Takže s pomocí draka se dostaneme teda nějak nahoru. Jenom koukám, jestli tam nemůžu někudy jinudy, ale vypadá to, že asi nemůžu. Takže půjdeme tady tu nějak plus minus teda nahoru. Jenom nemůžu tam teda fakt jít někudy jinudy, jo? Já tam budu muset jít asi tady přes ten strom. Nech na to koukám. Přes ty liány a přeskákat to tamhle tudy, jo. Jenom nemůžu teda najít jako nějak možnost. Je tady právě mám liánu. Já už ji vidím. OK, já jsem teda dostanu, jo, tady přes tu liánu. Jestli to fungovat nebude, tak už jako fakt nevím. No, skvěle, že nedostanu. Jaj, tohoto fakt není možný už. Tam jsou schody, rychle nahoru. No a teď super, tady jsou zase skeletoni. Já nemám žádnou zbraň, co mám dělat. Dobře, tak zase mám tady další kill, dobře, díky. Zase mě zabili. Lidi, já jako rád bych tady něco dělal, že já nemám žádný meč, nic mi tady nedal ta hra. Jako jestli si to mám teda fakt jako vycraftit, tak jako budíš, ale to by mi tady měli napsat, ne? Že si mám vždycky jako všechno vycraftit, nebo jako, já nevím. Lidi, napište mi fakt do komentářů, jestli si mám ty věci craftit nebo ne. Protože zase nechci, aby to bylo proti tomu, jakože ve stylu, já nevím, jestli to není zakázaný, jo, craftění věcí. Prostě těžko říct. Já jako nechci to chcávat tady úplně totálně, no. Prostě hele, tady se nějak teda dostanu nahoru. Jestli tam nebude čestka s nějakýma věcma, tak mi asi hrábne. Tohoto teda můžu tady teda jako vypnout nebo zapnout, já nevím. Jo, to je jako checkpoint, jasně, skvělý. Aspoň, že ten checkpoint jsem si zapnul, to prostě jako už fakt jako nevím. Dělej, zhebni, zabij to draku, když už nejseš k ničemu. No, na hit. To jsi nemohl udělat předtím? Prostě nebudem to radši řešit. OK, já jsem teda nahoře, kam dál? Tudy a mám se dostat tam, jasně sem. Co máme tady? Fishing rod, no to je fakt úžasná zbraň, to vám řeknu, jo. To jako úplně miluju. Fishing rodem prostě každýho zabijete, ne? A hlavně, že ten drak mi tady teďko překáží, vůbec nemůžu nikam. Jasně, a tady si dám tady jakože další checkpoint, no tak aspoň něco, ty kráso. Aspoň, že ty checkpointy tady jsou, díky bohu za to. Iron Hoe, kámo, nejvíc nejlepší zbraň, 4 attack damage, no tak to je luxus, to je to, co nejlepší, to prostě s tím zabiješ všechno, jo. Tak aspoň něco, že jo, no, ježišmarja, tahle ta hra, já nevím, to má Pepe to tady retardovaná, ale dobře, tak nebudem to řešit nějak extra hrotit. Dobře, tak ale jsme už konečně nahoře, jo, aspoň něco, k něčemu jsme se dostali. A o co, že tady zatím bude boss battle, kámo, už to úplně totálně, jo, a nebo se dostanete prostě tady dolů, že jo, úžasný, těch věcí jako kdybych neměl, kámo, co tady úplně, OK, takže se musíme dostat přes tady to, dobře, takže to není moc dobrý. Dobrý, to jsem teda nějak hezky proběhnul, díky bohu za to. Tady mám nějakou čestku, mám tam teda, ne, to je past. Byla to past, já to věděl. Kámo, pěkně, no, tak tady to teda bude jako docela ještě zajímavý. Jestli to tady teda proskáču, počeš pán Bůh. Dobrý, mám to proskákaný, dobrý, takže rychle utíkej. Hele, pastička další. Juj, OK, tady si musím dávat pozor, ty kráso. Tady mám teda pastí, jako kdybych chtěl, já nevím, no prostě strašně. O, konečně, lidi, já mám armor, no nekecej. Já se divím a tady mám dokonce nějaký recepty na ty prostě věci, co tady můžu na ty trapky mít, tyjo, tak to je hustý. OK, enchanty, no já zírám. Já prostě zírám, já mám věci na sebe prostě nový, wow. OK, tak ještě si vem prosím tě ironovej meč a dokonce štít. Teda, no tak úžasné. Možná na druhý straně dostanu ještě nějaký další věci, no uvidíme, hele, schválně. Co mám tady? Jo, další ironový meč, no tak ten na 100% beru, to jako jo, no. Prostě, bez toho bych se už fakt jako neobešel. Dobrý, tak v tom jsem rád a
Crystal consumed. Skvělý. Dragon State unlocked. Fighter. Oh, pozor, my si teda máme, on má teď nový state, jakože může se nově teda chovat, že bude fighter, že bude kolem mě chodit a bránit mě. No sláva, konečně. Jen doufám, že už se teda naučil lítat. No, nenaučil, no to je úžasný. Ne, nevadí, nicméně lidi, já tady asi dneska ukončím. Už mám, nevím, nějak dneska ty mapy trošku pokrk, trošku jsem se na to teda těšil, ale nečekal jsem, že to bude takovýhle oprus. Pokud chcete další pokračování, hodím vám další díl, ale jenom jestli to prostě budete chtít, takže asi tak. Takže uvidíme se někdy příště a zatím. Čus.